Nazdar pánové, tak jsem odběh rychle od práce, protože se mi tady naskytl tenhle kousek. A dneska si ukážeme Mitsubishi Colt. Je to takovej kult těchto vozů z této kategorie a ostatně to dosvědčuje i to, že Mitsubishi Colt dostalo nespočet ocenění jak v Evropě, v Americe, tak na celém světě. Takže něco to asi má do sebe a my se na to teďka podíváme. Yeah. Baby, girl, you're so damn fine, no. Wanna know if I can hit it from behind, though. I'm sipping on you like some fine wine, though. When it's over, I press rewind, though. Talking bands, I got it. Benjamins in my pocket. I traded my truth for some robbers. And he's playing Batman, bet he's gonna rob him. I got the Glock in my robbery. 17 shots, no 38. Yeah, I got the Glock in my robbery. 17 shots, no 30. Yeah, she's fine. Wondering will she be mine. Walk past, I press rewind. See that ass one more time. And I got this soda. Remy boys, they know it. Fast money, no slow. No one can control. Tenhle konkrétní, hezký, krásný, zachovalý modrý model je z roku 2000, má to 55 kW a je to ta klasická 1.3 GL. Mitsubishi Colt patří do mých takových, bych řekl, top 10 aut. Je to opravdu strašně odolný auto, co se týče všeho, motoru, podvozku, interiéru, spotřeby, je to prostě takovej malej pracant, který vám neleze vůbec do peněženky a vůbec nevypadá špatně. A to nevypadala ani předchozí verze, ani ta další verze. Prostě jsou to i hezký auta. Designově to není nějak přeplácený auto a spousta lidem se nelíbí záď toho auta, kterou vidíte tady teďka. Má to takový zvláštní světla, je to takovej typický japonský styl. Ostatně, když se podíváte na zadek mýho Subaru, je to stejně kritický jako v tomhle případě. Podíváme se do toho motorového prostoru, co je tam za agregát, jak to tam vypadá a tak dále. Takže spotřeba tohohle motoru se motá kolem 6 litrů. Těch 55 kW je pro velikost a váhu tohohle auta naprosto dostačující, jak pro začátečníky, tak se zároveň s tím motorem dá dost čarovat. Je to hodně dobře upravovatelný motor. Spousta závodních dílů a upravených dílů, odlehčených dílů, ostrých vaček, jiných střiků, jiných sání, vejfukových svodů. Najdete i v Česku na internetu opravdu mraky. Tyhle motory se dávají i do rallyových Coltů a podobných aut, takže je to opravdu takový malý zázrak, něco jako my máme ty favority našeho bídu. Můžete si všimnout, že je tady opravdu spousta prostoru na opravy. Krásně se dostanete na přední část bloku motoru, na zadní část bloku motoru. Je to tady všechno prakticky furt takový manuální. Je tady minimum elektriky, opravdu jenom ta, co je zapotřebí, což je prostě snímač, jeden, druhý, třetí, tím to hasne, zapalování a nazdar baza. Tohle konkrétní auto je vybavený i klimatizací. Servisní otvory jsou krásně dostupný. Jeden máme tady, jeden máme tady, žádný lámání rukou, nic. Co vím, tak ta klimatizace tady jede 10 let bez údržby. Prostě to drží, nikde se to neláme, nikde to nepouká. Ostatně tady ty trubky, když už mají uchycení, tak jsou na té gumě, ne na tom hliníku, jako je to třeba u Volkswagenu. A vlastně tady nikde ta trubka nepraská, protože se nikde netře, nikde nevzniká ta oxidace a je to všechno v pořádku. Jinak, že by ten motor měl nějaký konkrétní poruchy, se snad říct ani nedá. Občas tady cvakají ventily, ale je to všechno o seštelování. A prakticky měníte svíčky, volej a prostě jezdíte. Převodovka, tak vím, že u jiný motorizace byla nějaká vada, ale to se řešilo snad ve 40 000 km. Tady ty převodovky a těch 1.3, to prostě přežije celý to auto, to už bude zrezlý na padry,
a ta převodovka pořád jede. Ostatně, co se týče koroze u těchto aut, tak je to takový narůzno. Hodně tady odcházejí lemy, ale co se týče nosních částí, tak ty opravdu nekorodujou a prostě drží krásně bez ošetření, tak jak je to z fabriky, tak to prostě vydrží. Co se týče kufru, tak je tady celkem malej kufr, i když je dost hluboký a ještě to má plnohodnotnou rezervu, ale zase si myslím, že je to na úkor toho, že i když je to třídveřová verze, tak vzadu si určitě člověk pohodlně sedne, což se ostatně teďka ukážeme. A jestli se tam nevejdu, tak dáme minus bod za ten kufr, takže si to jdeme vyzkoušet. Tak. Já si myslím, že u řidiče je to teďka na poloze, jaký to bylo. Místa je tam spousta. A pánové, já tady nemám kolena vůbec opřený o sedačky. Na hlavu mi zbývá ještě 10 čísel a to jsem jako opravdu vzadu. A je to tady pohodlný, příjemný a myslím si, že i dlouhá cesta by se v tom dala zvládnout. Ostatně, kdo jste někdy jel v nějakým třídveřáku, vzpomeňte si, kolik jste měli místa u nohou. Já si myslím, že tohle má zase malinký plus. Takže pohoda, jdeme ven. Co se týče interiéru, je to dost jednoduchý interiér, dost plastový interiér, ale my už jsme s tímto autem jezdili a musím říct, že na to, kolik je tady plastů, tak nic nepříjemně nevrže a nic není slyšet, což jsem mírně překvapený, protože jsem myslel, že to bude mínus pro tohle auto. Bohužel zase ne. Není tady nic komplikovaného. Přístrojovka je pogumovaná, takže to není čistý plast. Dveře jsou čistě plastový, jenom s látkou, zajímavý vzor, který je stejný i na sedačkách. Sedačky mají celkem dobrý boční vedení, na to, že není tak výrazný, tak se do nich člověk opře a opravdu ho to docela dobře drží, což jsem taky nečekal. Jinak v ovládání téhle přístrojovky, jelikož je to taková základní výbava se švihadlama, tak tady vlastně neovládáte vůbec nic, jenom klimatizaci jedním čudlíkem a nějaký světla a kravinky. Pocitově to vypadá hodně lacině, ten interiér, ale plně funkční a je tichý, což si myslím, že je hodně důležitý aspekt. Protože sveste se v novým Mitsubishi, sveste se v novým Subaru, sveste se v novým Wagonu a všímejte si zvuků interiéru. Někdy je to opravdu děs. Ukážete. Můžeš klidně blíž, aby ten čumák ti končil na kraji, takhle. Tak a já budu za prdelí nebo u prdele. Takže a teď asi takový jeden důležitý aspekt. Malý auta, většinou nepohodlný kostitřasy. Co se týče tady toho podvozku, je to, já bych řekl, hodně srovnatelný s Felicií, co byly vyvážený do Itálie. Ale je to pro vás asi těžko porovnatelný, protože takových Felicií tady moc není a moc jste nich asi nejezdili. Ale je to prostě pohodlný auto. Není to takový to typický, vytřepaný, tvrdý. Ostatně, když si zapružíme s tím zadkem, tak je to takový úplně akorát. A akorát přední náprava, když je opravdu větší mulda, tak je soucítit otřesy do té kastle, ale to utule z těch aut je prostě běžná věc. Já bych řekl, že ten podvozek je průměr, ale zase drží všechno ostatní. Čepy všechno tady vydrží docela dlouho, než se to mění, a silem bloky, ty jsou tam prakticky celý život toho auta. Takže zase jedině plus. Dostali jsme se k hodnocení tohohle auta. Já mu možná hodně nadbíhám, protože ho mám fakt hodně rád, ale když se podíváte, kolik to dostalo těch ocenění, když se zeptáte majitelů těch aut, projedete se s tím, tak si myslím, že budete mít stejný názor jako já a já tomuhle autu v této kategorii dávám 9 bodů, což si myslím, že je asi nejvíc, co jsem kdy dal. Projeďte se třeba s Nissanem Micro nebo Volkswagen Polo toho samého roku, té samé výbavy. Poslouchejte zvuky, projeďte se s motorem, spočítejte údržbu, spočítejte spotřebu a my
Myslím si, že v tomhle videu budeme konečně všichni zajedno. Já jsem k tomu dneska víc nenatáčel z jednoho prostého důvodu. Tohle auto mám kdykoliv k dispozici. Takže když se nastřádá spousta dotazů v komentářích, připomínek nebo to, co byste chtěli ještě vidět, tak já vám natočím ještě druhý díl s tímhle Mitsubishi Coltem GL roku 2000. Mějte se krásně, děkuju za sdílení, popřípadě si dejte odběr a čau.